Kaviareň. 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 Rádia Pohoda. Relácia s umelcami slovenskej i českej kultúrnej scény. U mikrofonu kavárny Rádia Pohoda vítám herečku a dabingovou režisérku paní Miriam Chytilovou. Já vás zdravím. Dobrý den všem, já vás taky zdravím. A rovnou se zeptám, co je u vás nového? Co je u mě nového? No tak bude jaro, takže zahradničení. No, jaro. Řekněme si, ono to za oknem ještě na jaro moc nevypadá. A co nás čeká na zahrádce? No my zahradníci už teď máme velkou sezónu, my už musíme všechno vyhrabat, teď hlavně ostříhat růže, ostříhat levandole a chystat si případně semínka a sázet rajčata. A už se vám někdy stalo, že něco nevykvetlo? Nebo jak se říká, nevyrostlo? To víte, že jo. Nebo spíš jako vyrostlo a třeba další rok nevyrostlo, pozlobily mě trochu tulipány, ale tak to je takový život, je to taková radost. Miriam, vy jste známá svým hlasem, to si řekněme upřímně. A já se zeptám, jak vy vzpomínáte na začátky dabingu? Dá se porovnat dnešní dabing a minulý dabing? No tak já jsem přeci jenom ty začátky dabingu, kdy třeba začínal můj pan profesor Klapka, já nevím, v nějakých 60. letech nezažila, to jsem ještě nebyla na světě a tehdy ty začátky opravdu byly takový, jak mě jednou vyprávěl, že ty herci se to všechno naučili nazpaměť, sešli se někde v nějaké místnosti a protože tehdy televize vysílala živě, takže i ten dabing se vysílal živě. Možná jsem úplně netrefila ten rok, ale myslím, že odhadem jo, takže to byly začátky dabingu. A vy myslíte asi jako dabing, kdy jsem začínala já, tak to už samozřejmě byl dabing trošku o něčem jiném, ale přeci jenom tam rozdíl byl, protože tehdy pracovalo se s analogovými pásy, kdežto dneska je digitální. A to velmi posunulo tu práci, protože s těmi pásy to byly ty nějaký betakamy, tak nějak se to, na to se to točilo, přesně si to nepamatuju, ty názvy těch technologií, ale bylo to jiný v tom, že se nedalo tak rychle přeskakovat z jedné scény na druhou, což dneska v digitálu se napíše timecode a jste o 2 hodiny jinde. Takže můžou přijít herci na takzvané vytáčky, na nějaké epizody. Tehdy jsme většinou točili kontinuálně, že jsme seděli ve studiu a vlastně jsme natočili celou tu roli. No tak to samozřejmě rozdíl je, anebo se ten pás musel se stříhat na takzvané smyčky, tak to se už taky dneska nedělá, protože ten digitál umožnil velké výhody, ale taky to samozřejmě mělo svoje proti. Vy jste zmiňovala vlastně pásy, všechno tohleto je pravda, že když jste se sešli kontinuálně, stalo se někdy, že třeba někdo měl, jak se říká hezky česky, záchvat smíchu, že opravdu se muselo na chvilku počkat? No tak jasně, to se netočilo jako přímý přenos, to se točilo jako záznam, takže to se stávalo vždycky, stává se to i dneska, že se lidi odbourají nebo se lidi přeřeknou, nebo jim to nejde, řeknou to až na popáté, ale to říkám, když jsem teda do dabingu vkročila já, tak to samozřejmě už se dalo všechno jako mazat a stříhat, takže to se tak dělo vždycky. To nesměli tehdy ty v těch začátcích, ty se odbourat nesměli. Vy jste i dabingová režisérka. Co je lepší? Být daber, vlastně jakoby dabovat tu postavu, nebo být režisér a mít toho herce, jak říkajíc, naproti sobě a pod kontrolou? No jak správně říkáte, je to úplně jiná profese a moc se tam nedá říct, nedovedla bych odpovědět, co je lepší a co je horší, je to prostě jiná profese. Režisér má velikou zodpovědnost, musí být velmi připravený, to, co předchází tomu, kdy skutečně jenom teda v tom studiu jako vede herce, tak je jeden zlomek té práce, ale spousta příprav je předtím, takže to celkově je prostě jako časově i mentálně náročnější práce. Zase ten dabingový herec musí mít trošku jiné talenty, musí mít vlastně hlas, musí mít vlastně ten herecký talent, ten režisér mít nemusí. No, takže se to srovnávat nedá. Můžete se mi možná zeptat, co je mě milejší, nebo co mám radši já? Tak na to bych odpověděla těžko říct.
oboje mi přináší velkou radost a oboje je něčím specifický, takže mezi tím úplně nějaký rovnítka dát nemůžu. Zeptám se, dabingový režisér, co tato profese obnáší? No tak hlavně obrovskou přípravu. Režisér dostane nějaký projekt, nějaký film nebo seriál a jeho práce je vybrat české protějšky pro ty originální herce. To je poměrně náročný proces a dost individuální. Na to to je opravdu otázka nějakého citu. Samozřejmě jsou třeba herci, kteří už mají ty takzvané své jako dabéry, své hlasy, tak to většinou se snažíme všichni respektovat, protože divák je na to zvyklý a má to tak rád. No, ale když to tak není, tak vlastně člověk musí vybrat toho herce a to je dost velká zodpovědnost, aby se na to hodil hlasově, věkem, já bych řekla i tak trošku jako mentálně, herecky a jak jsem už říkala, je to hodně věc, nějaký intuice, citu, často třeba hraje taky roli podoba. I tam může ovlivnit, že vás nějak ten originální herec inspiruje a vyberete ho podle toho. Takže to je podle mě taková alfa omega úspěchu. A ještě je zajímavá věc, že je vlastně možná lehčí vybrat ty herce do těch hlavních rolí. Ale jak možná posluchači vědí, my v dabingu nemůžeme mít stejný počet herců, jako je v tom originále, protože těch herců je tam třeba někdy 150 v rámci epizod. No a my jich samozřejmě tolik mít nemůžeme, takže na ty hlavní role to vždycky každou roli má zvlášť herec, ale ty menší role a ty epizody vlastně mluví třeba jeden český herec, namluví víc rolí. A teď to je vlastně podle mě strašně těžký tohle vybrat správně, aby ten určitý herec měl nějakou výraznější škálu hlasu a uměl třeba i trošičku hlas přizpůsobit nebo změnit a aby divák nepoznal nebo ho nerušilo, že mluví těch rolí víc. Takže to je podle mě jedna z nejtěžších věcí a vždycky říkám, že vlastně kvalitní dabing se hodně pozná podle toho, jak dobře jsou obsazený ty epizody. Co má vliv na kvalitu dabingu? No, to je dobrá otázka, protože dneska ten dabing má různé oblasti. Já bych řekla, že největší vliv na to má čas, který ty tvůrci dostanou. To znamená rovná se peníze, který na to tvůrci dostanou. Takže když je to opravdu třeba prestižní projekt, tak si, jak jsem o tom mluvila předtím, můžeme si vzít víc i herců na ty epizody, můžeme si vzít třeba herce, kteří jsou v nějaké, nechci říct lepší, horší kvalitě, to v žádném případě, ale herci, kteří třeba možná si říkají o vyšší honorář, mají třeba nějak jinak nastavený hranice. No a ten čas, to znamená, máme vlastně více času i na to natáčení, na ten proces. Takže herec se třeba může víc seznámit s tím originálním dílem. A to prostě je ve finále slyšet. Je to znát. A samozřejmě, že tohleto si zaslouží třeba ty top projekty. Ano, víme o tom, že máme různé třeba reality show nebo telenovely, kdy vlastně samotný ten originál, který nechci nějak zlehčovat, ale možná je i nějak třeba jednodušeji natočený, nebo je to víc všechno odhadnutelné a je to snazší a může se na to dát tedy méně času. No ale jsou projekty, kdy to nejde. Počúvate kaviareň Rádia Pohoda. U mikrofonu kavárny Rádia Pohoda stále Miriam Chyťová a já se zeptám, co vy a Jennifer Aniston? No tak to je moje opravdu milovaná herečka. Začala jsem jí dabovat v seriálu Přátelé, kdy jsme obě byli podstatně mladší a Jennifer mi zůstala. Vlastně jí dabuju skoro
ve všech jejich projektech. Myslím, že párkrát se taky stalo někde, třeba v Brně dělali nějaký dubbing a asi mi tam nechtěli zvát, takže to nadabovala jiná herečka, ale pravda je, že já jsem to potom, tady se to třeba dělalo v Praze pro, já nevím, nějakou televizi a že si zavolali mě, takže se to předabovalo. Takže opravdu v podstatě kromě Morning Show, což je obrovský seriál, který je vynikající, který teda dubbing nemá. Taky je zajímavá věc, že myslím si, že celkově Jennifer, že prošla velkým i jako hereckým vývojem, i hlasovým. Když ji třeba dneska slyším právě v Morning Show nebo v nějakých jako rozhovorech, tak ona se dost herecky změnila a i jako výrazově a mluví takovým hlubokým hlasem. Tuhle jsem někdy četla, že jako můj hlas je pro ní moc vysoký. Někdo zmínil, že jako v těch něco v těch přátelích, jenomže ono to tak není, protože ona opravdu, když začínala mluvit, ona zvlášť teda celkově ty americké herečky, když se dostanou do nějakého afektu nebo do nějaký tenze, tak hlas jim vyjede opravdu o oktávu výš, jo. Takže my vlastně, když jsme je hráli, tak jsme se tomu vždycky jako snažili přizpůsobit. No, tak je to úhel pohledu, ale ona je vynikající herečka a ona má ten obrovský komediální dar, což je teda velmi těžký, protože mluví chvíli rychle, okamžitě má ty střihy výrazový. A to teda musím říct, že není úplně snadný. To je zrovna třeba jako styl hraní, na který je fajn, když se teda může jako dabující herec podívat dopředu. Hodně je to znát v těch jachtách, že jo, ta vražda v Paříži, předtím vražda na jachtě, taky úplně vynikající komedie, které byly náročné, že jo, jako udělat, no snad se nám to povedlo. Se Sašou Rašilovem, který dabuje Sandlera, což je vlastně oblíbený partner, komik, oblíbený partner Jennifer. No, takže je to moje milovaná, náročná herečka. A já se zeptám, Miriam, co vy a sociální sítě? No, teda, sociální sítě. Tak já mám instagramový profil, mám facebookový profil, o Instagram se snažím trošku starat, ale spíš jako v té rovině, že to je, protože nemám webové stránky, tak je to spíš takový přehled o mojí práci. Samozřejmě všechny posluchače ráda přivítám na svém profilu, ale popravdě řečeno, a to asi nás vnímá hodně, že v poslední době je to vlastně takovej trošku, až bych řekla, jako mor dnešní doby. Mě vlastně dřív bavilo i na Facebook se dívat, co dělají kámoši, kde jsou na chatě, co se děje, jak kdo vypadá, co kdo točí. Fakt takový jako informace přátelský. No, tak dneska se tam člověk podívá a vlastně vidí šílený reklamy, AI reklamy, prostě vidí blbosti, fake news, vidí, že plno lidí se tak jako napůl trapně, někdo výborně snaží dělat nějaký ty legrace. No a vlastně na rovinu mě to moc nebaví. Sama teda se tomu profilu pořád věnuju, občas mám samozřejmě nějaký kamarády, který ráda sleduju a vím, že tam dávají věci, které mě obohatějí. Ale to je možná to důležitý slovo a důležitá věc. Vlastně člověk by měl dávat pozor, aby to, co sleduje a co mu přichází do hlavy, do mozku, aby ho přeci jenom aspoň trošku nějak obohatilo a ne okrádalo. No a tam to je na každém, jak se zváží tu oscilaci těchto dvou věcí, jestli je to tak nebo tak. No, takže to já a sociální sítě. A rovnou přijdu na hobby. Jaké máte koníčky? Vy jste říkala teď zahrádku a? Tak já teda moc ráda cestuju, ale to je taky taková jako fráze, já ráda cestuju prostě opravdu tak, že jedu do té země nějak tak jako
obyčejně, že nespala jsem snad nikdy v 5hvězdičkovém hotelu, nejenže na to nemám, ale vůbec mě to vlastně neláká a nezajímá. To vůbec není můj styl, mě baví, i když někam přijedeme, vidět, jak žijou ty běžní lidi tam. Takže jsem třeba nedávno byla v nějakém městě v Chorvatsku a jela jsem se podívat, jak to tam vypadá jako v těch předměstích. Jak vlastně ty lidi bydlejí, jak žijou, jak tam jsou a vlastně i ráda s těma lidma si případně jako povídám, nebo to mě baví, to mě zajímá. No, jo, taky navštěvuju i třeba jako turistický místa, ale dělám to tak, že vždycky vstanu třeba v 7 ráno a jsem tam prostě v 8, aby tam nebyly davy turistů. A pak se jdu většinou v poledne koupat, kdy tam taky nikdo není, takže tak cestování je vlastně veliká jako zábava. No a ještě v rámci věku se snažím co nejvíc toho vidět, protože nevím, jak dlouho člověk bude zdravej a fit. Třeba dlouho, ale taky třeba ne, takže si vlastně vážím každýho momentu, každý cesty, kdy můžu něco nového vidět a poznat. Miriam, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za rozhovor. Doufám, že nebyl první a poslední. Já děkuju za pozvání, děkuju všem posluchačům, že mě poslouchali, přeju všem všechno dobrý, hodně radosti a hodně štěstí a mějte se rádi. A zdravím všechny posluchače Slovenského rádia Pohoda. Rádio Pohoda. Rádio Pohoda.